Tak nejdřív jako ustoupíš, necháš ji dýchat a pak se to no. Když tak tu židli dolů, když takovou. No, to bude. No, to je nás. Ne, to nás nejde. No a tou rukou vlastně mu zaklonit tak, no a jenom bradu trošku odtáhnout. Pořádně otevřít pusu, musíš celou svoji pusu vlastně mu obemknout jako první otvor. Buď ráda, že ta figurína není živá. To nejde takhle zdržet. No, normálně ho jako kdybys mu ho chtěla utrhnout. Klidně. Ta figurína to snese a pokud bude člověk bezvědomý, tak taky. Míšu, tak to zkusej. On má takový divný pohled, no. Že on teď první to nejde. To fakt nejde, to je hrozný, on se usmívá. A on to pusu zavřít. Míšu, neboj se toho. Tou rukou, co držíš nos, tou mu tu hlavu zakládáš. Ale on mě klouže. No to Takže ho musíš chytit tak, aby neklouzal. No, ty hajz. držet, tak. No, skoro, ale ještě Pojďte se do nosu. Nechceš kapesník. No, dobrý, ještě jednou. Málo zakloněný, málo. No, lepší, dobrý. Můžeš. Těch mě kurvala hlavu. Kolikrát? 15. Paní učitelko, to je problém, já neumí jenom do 10. No můžete. Dobře, a ještě, no. No, teď To bylo málo zakloněný, no, víc zakloněný. Dobrý. To stačí takhle dobrá. A vlastně se jakoby nezvedáte, ale jenom tak otočit hlavu zlehka a hned zase, aby to bylo v rytmu tvýho dechu, jo? Rychle za sebou, to je dobrý. Jo. No, tak můžu tak jde. No a nemusíme to Markétě vůbec říkat, stačí, když jí ukážeme video. Jo. Dobrý. Hezky, dobrý. Sorry. Ona mu říká sorry. Tak je to mrtvý člověk. Já ani myslím, že on tě neslyší. Má zaspaný uši, no. Takhle, pořádně. Hezky. Dobrý. Člověče, tebe zazdvihla. To začíná. Stačí, no, dobrý.